Ahoj všichni! Sejit. Ahoj všichni. My jedeme na dovolenou a toto je vlog z naší dovolené. Ještě než jsme ale mohli vyrazit, tak jsme potřebovali udělat pár důležitých věcí. Jedeme do Actionu koupit věci do auta. Yeah. Lidičky, podívejte se na můj krásný obal na volán. Ty asi nejsem plně jistá, jestli je to jako legální, ale prodávají to v Actionu za 200, takže jakoby to musí být legální. A juicer for only 250 Czech crowns. No, you will not get it. Deep fryer. A dost. In the living room next to the couch. We don't have any colorful lightning there. I want it. Therefore we should get it. Jediná věc, na které jsme se shodli, že potřebujeme, je prodlužka. Also, nic z tohohle není na náš výlet, jakoby. Všechno je jen tak do bytu prostě. But I think we might need this. I think it's perfect. Babe, you absolutely have to get these. Like, it's such a drip. Lidi, tak z tohoto jsem posraná a já. Should we get both of them? 700 korun. 70. Imagine, že otěhotníš a prostě si uděláš test z Actionu. A prostě navždy budeš mít dítě z testu z Actionu. Day one of learning Turkish. Tady tohle písnička hraje už třeba po 150. A Junus už je úplně otrávený. Ale přesně takhle to bylo, když poslouchal Narcos on repeat. Jela habibi habibi hakono čopon harbimi zrnou kote donu nevdem byl čeksi lobe esmetenli mi byli mi. Why did you turn the music down? You played me. Ahoj všechny. Všichni. Všichni. Ahoj všichni. Tohle to měl být původně jakoby vlog z toho, jak budeme prostě přespávat v autě a jezdit po Chorvatsku, Slovensku a Itálii. Ale jelikož jsme zjistili, že spaní v autě je nelegální v těchto zemích, tak jsme si řekli, že to úplně a prostě letíme k moři. A teď se rozhodujeme, kam poletíme. Takže klasicky hledáme letenky na Skyscanneru, protože se díváme, co vyjde nejlíp a kam se dá momentálně letět. A momentálně máme dva favority, Malorku, na které už jsem byla, a nebo Nice. A dívali jsme se na Nice, že jakoby to pobřeží je fakt jako pěkné a jsou tam takové prostě hezké místa, kde by se jako dalo plavat, protože hlavně prostě chceme plavat. Takže se rozhodujeme momentálně. Where do you wanna go? Do you wanna go Mallorca or do you wanna go Nice? What's your... Nice. It's definitely not pronounced like that. But in Czech, it's Nice. I don't know how Czech people say it. Napište do komentářů, jak se říká Nice česky. I don't even know, bro, what you're doing. My se prostě nemůžeme rozhodnout mezi tím, co vlastně jako chceme dělat, protože on one hand je to, že bychom jeli prostě někam normálně letadlem a spali v hotelu, ale na druhé straně tam to, že chceme někam jít prostě autem a chceme to dělat jako road trip a chceme prostě spát v autě. Takže jsme si našli letenky do Nice, ale zároveň ve Francii může spát v autě, takže we might just as well go to France. Šmoulinko, ahoj, smrádě, ty vůbec nevíš, že pojedeš k babičce, ty vůbec nevíš. Mimínko, roztomilé, dokonalé, úžasné, přenádherné stvoření. Please, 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 zoom properly, bye, action bars. Ahoj. Zastavili jsme u pana Babiše na pumpě. Babe, do you know who's Andrej Babiš? Getting gas, getting gas. Pane Babiši, how about you sponsor me? I literally messaged him because he has a podcast. And I was like, hey, let's do a collaboration. And he messaged me that he's down. I'm only seeing you on the camera. Let me get a dovolenkové nechty to nezvládly ani na dovolenou. Super. Tatínek řídí. Ahoj. Ahoj, paní zemřížema. Haló, paní. Já vím, že mě slyšíte. Haló. Ahoj. Ahoj. Tady je takhle nahoře také okýnko, kterýma můžete strčit ruku a pohladit nebo poškrapkat. Můžu, miláčko. How do you like my mom's bramborový salát?
lidi, on si na to prostě dal kečup a hořčici. A moje mamka z prdele, že? Nechce náhodou aj tatarku? A on, jo, prosím, prosím. Like check, 1, 2, novej Benz za 3, 7, check, more za 1, 3. Oh, look at the sky. Look at the sky. That's so beautiful. Delete me from the car. Okay. Go without me. Delete me? Delete me from the car. První zastávka v Rakousku a je to Mekýs. Mekýsek. Say Mekýsek. Mekýsek. Už řídíme nějakých asi 6 hodin, pokud nepočítám přestávku na vyhození koček a na papání se. Takže zastávka v Mekáčku, jdeme se vyčurat. A asi si něco i dát. Taste test nějakého jahodového nápoje z Mekáče, co jsem si koupila. A taky jsem si koupila kafíčko, konečně lidi, já jsem se jen neměla kafe. A vezu si z Česka kočokokosky, jo. Did you fart? You no, because now I smell a fart. You ass thing, bro. No, it doesn't. It's your ass. Come check. To je sladké, jak cicek. You literally blamed Uršulka after your fart. I didn't fart, bro. I would admit to it. It was really her. She really farts. Now who did? You. Come check. I think it was you even before. Jo. No, takže první zastávka byla zároveň i poslední zastávka, protože už je tma jako v prdeli. A my se oba bojíme řídit po tmě. Takže jsme si našli takzvaný štelplac. Vy nic nevidíte, ale normálně tady můžu zastavit prostě auta. Takže jsou tady nějaké dva obytné domy. A my si jdeme připravit auto na spinkání. Já bych jenom chtěla říct, že to nesnáším. Já to nesnáším a navíc se momentálně nezmůžu. My jsme se právě rozhodli, že pojedeme z hotelu. Delete you from my life. I'm gonna decrease you. Já už to nezvládám. Prostě tady všude je hmyz, obviously. Musíme mít otevřené okno, aby jsme se tady neudusili. Tam je nějaká bílá věc venku, které já se bojím, protože jsem paranoidní. Jako vypadá to cute. Jo, to ne, že ne. And he looks cute, of course. Ale je to hrozné, už to nikdy nechci dělat. Do you wanna sleep in a car ever again? Without you, yes. Hey. Dobré ráno, lásko. Není dobré. Proč? No, já jsem včera večer byla fakt jako dost zoufalá a nechtěla jsem vůbec už ani nic natáčet, protože... Já nejsem prostě holka do přírody, chápeš? Já jsem prostě luxury babe a prostě... No, já jsem včera byla docela pissed off, protože jsme sem přijeli, nedojeli jsme nakonec do Slovinska, protože už byla večer tma a oba se bojíme prostě řídit ve tmě. Takže jsme se rozhodli, že jakoby zastavíme v Rakousku a našli jsme tady takový krásný štelplac, ale je kolem nás prostě neposekaná tráva. A jsou v ní prostě hmyzdi a já mám jako seriózní fobii prostě z hmyzu a ze všech tady těch vole plazících věcí a já o tom reálně mám noční můry, doslova se mi o tom dneska zdálo. Zdálo se mi, že se na mě nalepili hmyzdi a došli se mnou až domů a potom se mi tam vykubali nový. Včera, když jsme sem právě teda přijeli, tak nám nešli zhasnout světla od auta. Nešli nám otevřít vole okýnka, prostě jak kdyby to auto bylo prostě haunted, furt jsme měli nějaký problém. Přelezali jsme zepředu do zadu vole k dementi a nemohli jsme mít otevřený okýnka, že jo, protože by nám sem nalézali prostě komáři a věci. Takže jsme tady byli úplně zoufalí a já jsem prostě na mě furt něco létalo a já z toho fakt bojím, takže jsem furt pištěla. Takže Yunus byl jako OK, let's get a hotel then. Takže já jsem byla jako OK, let's get a hotel. Ale než jsme se rozhodli si teda jet actually koupit ten hotel, tak jsme usli. A actually it was quite comfortable, jakože vyspala jsem se fakt dobře. Akorát mi prostě vadí to, že jako chápeš, tady máme všechny naše věci prostě takhle. Je tady fakt jako, že prostě málo místa, ale tady tohleto, it's
cute as hell. Nebo Junusovi jakoby se nespal moc dobře, protože je to tvrdé, bo tu nemáme matraci, ale jenom jakoby 3 deky. Ale mně to přišlo úplně v pohodě, já jsem zvyklá spát na tvrdém, já bych nejradši spala na zemi, takže bomba. Takže asi si nebudeme kupovat hotel, asi to vydržíme normálně každý den. What babe, are we gonna get a hotel or can we sleep like this? Dívejte se, tady je naše snacková taška, já se teďka dívám, co si dáme dopředu na dnešek. My jsme byli v Actionu a prostě jsme nakoupili úplně strašně moc. Prostě sladkou stek, ještě máme toustičky od mamky, takže je, samozřejmě něco kokocky nesmí chybět. To je prostě must. Takže my teďka jedeme tady nějakýma rakouskýma vesničkama, Junusek řídí. A jedeme na nějakou benzínku si vyčistit zubíčky a oplachnout si obličej, protože na tom místě, kde jsme zastavili, tak tam to stalo 15 euro. Každopádně, kdyby vás zajímalo něco o autokempingu, jakože já o tom vím úplné hovno, ale moje mamka s taťkou jezdí právě kempovat jako reálně každý týden, takže jsme od nich dostali nějaké užitečné rady, jako třeba to, že si koupíme sítky do okna proti komárům, abych právě zase neměl další vole záchvat, že na mě něco leze. Každopádně v Rakousku, i v Itálii, i v Chorvatsku to je tak, že nemůžete jakoby zastavit, kde se vám zachce, protože to jsou jakoby pokuty, ale jsou na to vyhrazené jakoby speciální místa. Když si stáhnete mapy CZ a zadáte tam STPL a jsou to takzvané štelplaci, kde jakoby můžete zastavit, je to jakoby vyhrazené pro prostě autokempery, většinou tam jsou prostě obytňáky, tam byly teďka asi 3 obytňáky a tam můžete prostě zastavit, můžete se tam prostě, já nevím, načerpat vodu, je tam elektřina, blablabla. Tady to konkrétně bylo jakoby pod podplatkem, takže jedeme radši na benzínku a stejně jsme s tama už odjížděli a jedeme teda směr Itálie. První zastávka ve Slovinsku. Tankováníčko, doufám, že tam budou mít elf bárek. Jestli ne, tak se zabiju. Junus má novou oblíbenou aktivitu a to je umývání auta. Lidi, you know the love is real, když vám umývá auto, protože vám na auto někdo hodil vejce. Mně někdo na auto prostě hodil vejce a už jsem s tím autem byla v myčce, nejde to umejt, teď jsme byli na tý ruční, nešlo to, protože je to úplně zaschlé, ale Junusek se o to postará, král. Love you, you're the best husband ever. Lidi, koukejte, tohle to je prostě napůl benzínka a na druhé straně je, že mekáček, to je úplně nejlepší. Dotakněte se, zapříčete jak naročila. Lidi, tak tohleto ledové kafe, kde to jsme jako? Koukejte, oni mají prostě krevety v mekáči. Lidi, my jsme u moře! Junus vůbec není nadšený, ale já jsem úplně beyond excited, protože po celé téhleté cestě jsme konečně v Itálii. A teď to nevidíte, ale tam za těma stromama, tak tam je moře. And it's 32 degrees. It's 32 degrees. Yuck. I'm gonna get a tan. I'm gonna swim. I'm gonna eat some Italian pizza. And pasta. We're in Italy, we have to eat pasta. Oh my god, yes. Beach. Sea. Yes. Právě jsme byli, stále jsme na pláži, která je docela S. Smrdí tady jako ryby. Je to malé, je tady strašně moc lidí a strašně to smrdí rybama a nedá se plavat nějak mega hluboko. Takže jedeme na další. You guys, this is so fun. Vždycky, když jede auto naproti, tak mám pocit, že zdechnu. Teď třeba nevím, jak bych to vyřešila. And who is this person? Jesus Christ. But those were some real parking skills, you gotta admit that. Mm-hmm. We are so done with Italy. Prostě tady jsou samé vole tiny ass uličky, což je jakoby typické pro Itálii, ale já na to nemám a
nemám Fiat 500, abych tady má jezdila. Mám Mercedes GLC. Dobrý den. Dobrý den. Hraje tady Bruno Mars z nějakého důvodu. First impression of our hotel room. Oh, hell nah. No, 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 no. Let's go to the reception and tell her, right? Babe. Let's go. Lidi, jde na nový pokoj a je to 003. Show your tattoo. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oh, shit. Is it... Which one do you like better? This one? This is giving like 2007 with the decorations. But I'm kind of here for it. I'm a Y2K Betty anyways. I swear there's a specific style of like interior design. Ooh. Lidi, dívejte se na to. Isn't this just gorgeous? Ten venkovní je zavřený, ale vnitřní je otevřený. A nikdo tu není. Ještě jsme rychle vlezli do spa. Opět jsme tu jediní. Whatever this is. Okay. Which one do you wanna go? What's that? Is it like the cold room? Is it ice? Free water. Lidi, to spa je asi nejhezčí část hotelu, protože je jakoby samozřejmě modernizované. Ty ostatní části byly postavené v roce tak 2008 podle mě. What's that? BS kliniky. Okay. That's what it's like. What are you gonna clean with that? Is the cotton pad like one? Cotton. Or are there at least two? Cause like, what are you gonna clean with that? Whoa. What exactly are you gonna clean with that? Like, nobody who uses makeup would be able to take it off with two cleaning pads. Lidi, buďte radši... Rádi, že jste neviděli, co je tady v té tašce. Protože my jsme si řekli, že nebudeme dneska chodit ven. Protože jako sorry, ale jako řídit tak strašně dlouho je fakt unavující. Tak jsme si objednali voltíček. Let me show you how it went. Takže už máme snídaní a taková dovolenková klasika. Junu se zaexperimentoval a vybral si nějaké věci. Ovocinko, koblíček a zeleninka a sídeček. Mňam, mňam, mňam. Už na nás nezbylo lehátko, bo jsou všechny zabrané. Takže takhle. Lidičky, my jsme popošli takhle z našeho hotelu, tady je takhle dolů a tady je tak trošku, není to jako pláž, ale je to přístup do vody a nás prostě nebaví ten bazén, chceme být v moři. Takže budeme chillovat tady dneska a já potom v 6 mám masáž, takže se přesunu na masáž, ale zítra chceme jít tam na tu druhou stranu a tam je taková jeskynka, do které chci plavat, takže se mega těším.
Tak, my jsme právě osprchovaní, trošku jsme si odpočinuli z toho sluníčka, už jsme zase zpátky na sluníčku. Teďka akorát jdeme do DMK, já si potřebuji koupit šampon a kondicionér, protože jsem si žádný nekoupila, nebo žádný jsem si nepřivezla. A potřebuji si umýt už trošku jako hlavičku, protože dneska jdu hlavně na masáž a budu mít scalp masáž. A nechci, aby mi ta paní šahala na prostě masné vlasy, chápeš? A už prostě byli v moři několikrát do tohleto. Takže si potřebuji umýt hlavu, takže jdem do města. Respektive do nějakého nákupáku jenom. Do města jdem večer. Look at the view. So cute. Je náš hotýlek. Lidi tady tuhletu značku u nás třeba vůbec nemají, ale píšu na tom, že Color Care, takže si to koupím. Also tady mají K18, což u nás v DMku taky nemám, máme to jenom Sephora. So that's nice. Lidi tady tohleto jsou moje go-to deodoranty a vždycky si koupuju tento, nebo tento a při nejhorším tenhle a ten mi moc nevoní. A oni udělali teďka oranžový, takže si ho musím koupit, protože jsem in my orange era a ztratila jsem deodorant. Tak, já už jsem po masáži, ještě jsme si zašli do sauny, takže jsem mokrá, obviously. A jdu se převléct a asi budeme na večeři. Also, už mi začala červenat pleť a ono to vypadalo, že jsem se jako vůbec neopálila, ale jako očividně ano. Akorát jako nechápu, proč jsem červená, když jsem se jako mazala, ale aspoň to nebolí. Já se každou dovolenou tady spálím, takže mě to mega pálí. Takže... Yeah. I look so bad. And you look so good. So pretty. Deniska a Junusek na procházce. Spálené kozičky. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Say mňam, mňam, mňam. Thank you. Yeah, thank you. Mňam, mňam, mňam. It's not happy. Say mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Na Google recenzích psali, že je to nejlepší bruschetta. How do you like it, sir? Mamma mia. Jdeme se podívat do Decathlonu, jestli tam mají kryt pod vodu a ideálně brýle na potápění, tam může být mít budou, ale já bych chtěla ani něco jakoby natočit, no, pod tou vodou. Takže se jdeme kouknout. I look like the guy from SpongeBob. The green one. Which one? The green one. Lidi, já chci tady tohleto, to je úplně ultimate. Mermaid vibes. Našli jsme to, co potřebujeme. Yeah, perfect. Dřevo. I don't know. Máme balonek, brýle a pouzdro. Yuppie. Mackies. Say Mackies. Mackies. Mackiesek. Say Mackiesek. Mackiesek. Lidi, oni prostě v těch přímořských městech nevěří v ledové kafe a tohle je poprvé, co jsem tady někde našla, iced latte, dokonce i s ovesným mlékem, používají Oatly v Mekáči a je to dobré. Až se vrátíme z pláže, to koupím znovu a zítra ráno taky a prostě já to potřebuji teď. Ahoj všichni, McDonald's, taste test. Why don't they put ice in drinks? Koupili jsme si Sprite s příchutí, tohle je passion fruit a tohle to je watermelon. Okay. Dobré. Do you think they just put like syrup and then Sprite? That's really good. Do Mercedes, máme benzín, máme gas. Robím love, robím cash a tohle je passion fruit. Also good, but it would be so much better with ice. Whoa. You mean? Wow. Lidi, já jsem nikde, kromě Česka, neviděla v nabídce tasty cheese. A tady měli tasty cheese. Prostě, oni jsou ovlivněni tím Českem. Ano.
stop moaning. Where's the bacon? It's missing bacon. What did you get? Thank you for eating McDonald's with me in the parking lot. Thanks for wearing matching shirts with me to eat falafel in the parking lot. Why did we just kiss with open eyes on camera? Ados. Ados. I have. You done? Mm-hmm. Done. I got 2 billion streams I need to catch. I'm so full. I feel like I'm gonna explode. I'm about to explode. Toto je tak strašně dobré. Spectacular. Give me 14 of them. Jedem na pláž. Say. Jedem na pláž. Jedem. Jedem. Na. Na pláž. Yes. Jedem na pláž. Jedem na pláž. Say it. Why? Because it means we're going to the beach. Jedem na pláž. Jedem na pláž. Nah, let me tell you something. This required some good ass parking skills. Lidi tady jsme 4 roky zpátky s Jessicou chillovali na takových lehátkách, ale měli teda hezčí lehátka. Od té doby to předělali. A tam je nějaký water park. Jinusek se teďka vrací pro ručníky, protože jsme měli v autě. Ale yeah, kofíčko. No, tak tohle potřebovalo serious parking skills. Let me tell you that. Lidi, dívejte, tam je náš hotýlek. Tady je můj manžílek. O, tady je to krásné, ta voda se úplně třpití. A nejsou tady vůbec lidi, prostě pár babiček. My teďka hledáme tu jeskyňku, takže tady jdeme takovým to terénem. Kdokoliv chtěl říct, že nejsem holka do přírody, tak to já teda jsem holka do přírody a divočiny jako. Go, babe. Oh, oh, we have the same glasses. Až mi někdo řekne, že jenom žereme mekáč, tak je to naprosto pravda. Ale to je jeho vina, on mě furt tahá do mekáče. Jo. Jo. So cute. So cute. So cute. So... Wait, why is it so dirty? Očividně jsme nebyli jediní s tímhle nápadem. A já s těm lidem vůbec nedivím, protože tady není takhle pozdě nic otevřeného jako. Ale tam je mega moc lidí, bro. There's a queue to McDonald's? A dost. I don't wanna go through this. Let's just order from the app. Can you do that? Yeah. I can't. Yeah, let's go in the queue then. That's crazy. Babe, maybe the drive-thru is gonna be faster. And we can at least sit in a air-conditioned car. Hey. Poslední mekýsek v Chorvatsku. Já jsem si dala pistáciové latte. Junusek si dal pistáciový McF. Ooh, that looks good. Do a taste test. Not now. Huh? Not now. Why? After the burger. Oh. Pistáciové McFlurry taste test. Mmm. Dobré. That's probably like the first McFlurry that I actually like. I don't really like them. But this one is really good. Jedeme domů. Yuppie.
Tak, už jsme asi hodinu na cestě, ještě jsme zastavili takhle rychle v nějakém supermarketu, protože já jsem nestihla teda snídaní, bo jsem vyspávala, abych byla co nejvíce tady na cestu a kručí mi v bříšku, takže si jdu koupit nějaké papání a jedna, actually moje jedna významná faninka, zdravím Oli, mi řekla, že mají v obchodech, whoa. You want a PS5? Yes, wait till you know I've had it already twice. Yeah, I've already had it twice, but I sold it each time. No každopádně, tady mají mít růžové latte prostě, takže si ho chci koupit. Koukejte, našla jsem to. Raspberry mac coconut white chocolate pink with oats. OK, tak koupíme tohle a tohle a uvidíme, jestli to bude dobré. Shoutout Oli once again, to je moje fakt věrná faninka, která byla snad na každém sugar bombexu, každé sugar party a mega je to úplně skvělá slečna a poslala mi právě tady tohle, to, že si to mám v Chorvatsku koupit. Takže we will see. Lidi tady mají to jeden na ten. Maybe even three. It's really good. But you wouldn't know, because you don't eat sausages. Ale tady tohle to mají prostě, že jo, v Lidlu, jakoby. A tady to mají v Plodine. Překvapení. Přijeli jsme do Vídně. Tady do tohohle krásného hotelu, kde dneska budeme. Checking in. Let's see. Why is it so dark here? Okay. Oh, that's cute. That's so adorable. I mean, I wanted a different bed. Oh, there's music playing. Okay. That's cute. That's adorable. Podívejte se, jak je to roztomilý pokoj. That's so cute. I když jsem to bookovala, tak na obrázku byla jiná postel, která by byla hrozně cute na fotky, ale jakoby it doesn't matter, prostě jdeme sem spát, víš co. Ale it's so cute. Oh, the decor. I love the decor. Do you like it? Yes, sir. Let's see the bathroom. My tady jsme jenom na jednu noc. Oh, that's so cute. Really pretty. Já po 8-hodinové cestě, furt v tom stejném pyžamu, které už je víc zasviněné, než bylo předtím. Ale very cute. Tady je prostě rádio. Já jsem právě hodila mega rychlou sprchu a chci vám ukázat tu sprchu, protože já prostě miluju interior design a ten hotel jsem vybrala, jak vypadá. Takže dívejte se na to. To je prostě takováhle úplně old ass looking sprcha s takovým tak kohoutkem, prostě mě se to strašně líbí. Úplně taky má detailíka, mě se strašně líbí. Jsme ve Vídni asi 20 minut, rychle jsme se oblekli a jedeme do Urban Outfitters. OK, to je můj nejoblíbenější obchod na světě. Mají tam nejlepší dekorace do bytu, skoro všechny dekorace. Co mám doma, jsou z Urban Outfitters a jedem tam. A pak do Five Guys. You excited to eat some good ass burger? Five Guys beside me. Five Guys. Yeah? That was such a... That was such a trash Kubinka thing to say. Yo. Hello, guten Tag. Ich möchte Denisa. Ich liebe Denisa. Vítejte v Urban Outfitters. Tu. Jdeme si koupit dekorace do bytu. Tu. Junus mi dovolil si ho koupit jenom pod podmínkou, že prodám dva, co mám doma, protože tohle už je můj čtvrtý. A nikdo nepotřebuje 4 Stanley Cupy, takže čekujte můj Vinted pro 2 Stanley Cupy. Spectacular, give me 14 of them.
Yunus vám ukáže trik. This much, jo? You can get a million times more. Pokud teda nepřestane fungovat. Little bacon cheeseburger, little fries, and a question. Little bacon cheeseburger. Jedeme domů. Se jedeme domů. Jedeme domů. A dívejte se, co jsme si přivezli z dovolené. My jsme vám chtěli udělat taste test. Ale máme na to tak strašnou chuť, že se do toho pustíme hned. Takže se omlouváme. Taste test nebude, můžete si to jenom představit. Tak nakonec aspoň takhle, jo. Tohle to je švestka a semínka maková. Výborné. Sladké jak svině, obzvlášť to icing, ale to vnitřek je fakt dobrý. Tohle to je basic donut, myslím si, že měl být skořicový, ale jako jestli tohle je ta skořice, tak nevím, no, je to úplně takový normální bez chuti donut, akorát zase strašně sladký. Tohle to je lemon cheesecake. Vevnitř je nějaká citronová náplň a opět strašně sladké, jako to je šílený úplně. Tak mě zajímá tento, ten vůbec jsem zapomněla, co je. Blueberry. Něco takového, blueberry crunch, ano. Ten je úplně šíleně sladký, že ho nechci vůbec ani vidět a obecně nevím, nemám moc ráda borůvkové příchutě. Myslela jsem, že tohle mi změní názor, ale ne, nezmění. Ještě vyzkouším další prasárno, jo? Nutella. Já vypadám jinak úplně katastrofálně, bo jsem po nekonečné cestě. Tak tohle je asi nejlepší, ale a už mě bolí zuby do píči. Tak tohle je tak strašně sladké, že mi z toho dát guhem začít bolet zuby, bro. Ale dobrý, chuť na tady čokoládový koblížek, se mu se ta sladkost hodí. To je všechno z našeho vlogu, z naší dovolené. Keep in mind, že to byla naše první společná dovolená, takže jsme si primárně chtěli užít a nesoustředili jsme se úplně na natáčení, takže spoustu krásných věcí, které jsme viděli a zažili, tu nejsou, jsou ale v našich srdcích a v našich vzpomínkách, ale i tak si myslím, že je z toho krásný vlog a hopefully you enjoyed it. See you in the next one. Say papa. Papa.